Já se bojím, že mě prostě někde... Teď už je nás 8, tak už berte tu mapu a jedem, ne? To co na to. Že jo. Ne. Dráčka nechci, děkuju. Děkuju ti, zlatíčko. Dráčka. Říkala jsem, že dráčka nechci! Jsme druzí! O můj bože, ne, opovaž se. Opovaž se mě to dát, opo... Jak se... My jsme s sebou projeli a ona mě to nedala. Ne. Čus, tady to máš, nazdar. Chudák. No, dobře. Jsem taky chudák, dobrý. Co k tomu říct, já už vidím, jak tady všichni budou házet ty ledy. Pojď, come on, dělej, chytni to. Pojď, já chci být aspoň šestá, Jsem sedmá, já jsem sedmá. Tak se zlepšujeme. No. Já asi úplně jakoby nechci už s něma jet, jakože bylo to s náma fajn, přátelé, ale... Nejlepší je prostě, když je to týmová magie a jste s týmem, který vyhrává, tak to je úplně ua. Já nechci s jedním člověkem jezdit, to není taková sranda. To proč tady všichni mají jenom dva lidi? Přátelé, hele. Češi! Čech! Tady jsou Češi. Jsem v modrý? Oh, yes, jsem v modrý, tak tady budu. Ale jim to budu kazit, já se budu cítit strašně, jim to budu kazit. Ach jo. Ne, jasný. Tak teďka nebudu mít štěstí, protože jsem v červený skupině a jako červenýmu mě to absolutně nejde. Teďka nemyslete si, že když jsem první, tak to vyhraju. Já mám jenom vždycky u koní a se snažím mít ty nejvyšší staty. Což znamená, že prostě budou mít rychlý starty prostě a že jako vypálej úplně dopředu. Mám štít a nikdo na mě nemůže, pokud nebudete mít critical. Že většinou, když na mě vypálí tu blbost, no haha, jak si myslí prostě. Gabino. Gabino. Ach, já ani nevím, který tým je můj. Ale já jsem zvyklá na modrou. Shitozní to je úplně. Já jim musím dát tady před to kouzlo, jim dám ten led. Dořiť! Jsem si dala ten štít, ty brďo, možná moc brzo. Vidíte, já prostě jim to všem kazím strašně. To strašně kazím. Tak, ty šimůnku, teď ti tady tak hezky namáznu. Já jsem ho chtěla natlačit. Já jsem strašná... Toxic girl tady. Tak, pojď, kámo. Ne, dořiť! Jeď. Liv, jeď. Já tě budu chránit. Nebo no to nezvládnu. Co
Opovaž se, tu dělej, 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 dělej. Jsem hrozný řidič. Ty, Šimonku, ty už mě tady docela jako... Totok, jo, trošku jako že štveš. Že jsi furt první a jsi klučina, tak... Jsem strašně toxic. Strašně toxic. Dopáš se ochránit tady, heč. To opovaž se něco mojí líví udělat. Jestli něco uděláš líví Klausové, tak ty brďo, ty dostaneš. Opovaž se jí něco udělat. Ty parch... tyjo, ty moje komentáře, to stojí za velkou bačkoru. Nebo jak se tomu říká, za starou bačkoru, jo, za starou bačkoru. Livinko! No, jasný, proč ne, že jo. Livinko, jeď, Livinko, jeď, musíme to vyhrát, pojď Livie. Livie Klausová, pojď. Musíme to vyhrát. My to dokážeme. My dokážeme, že jsme silné ženy a tady nás nebudou ohrožovat muži. Na životě. Ty... A tady to máš. A vysekej se, kámo. No počkej, moje taktiks tady. Teď, a vysekej se, yes, vysekal se, dělej, Livie, jeď, Livie. Livie, my to dokážeme, Livie, jeď. Já tě budu chránit, klidně, ať to palí všechno do mě, ale ty, prosím tě, jeď. Jo, dobrý, tak, palili to do mě, do psí řiti. Livie, jeď, leď. Livie, dělej, Livie, ty to musíš vyhrát, pojď, Livie. Livie, dělej, on nesmí mít střelu nebo něco takové. Jeď. Já to musím vyhrát. Prosím, ať nemají nějaký kouzlo. Yes! Livie, my jsme to dokázali! Livie! My jsme to dokázali! Juhu! Ty brďo, aspoň něco se povedlo v tomhle tom videu. Musíme to vyhrát znova, Livie. Good job, Livie. Good job. Jsi skvělá. Musíme to vyhrát. Ne! Livie! Livie, neopouštěj mě, Livie, ne. Livie mě opustila. Moje oblíbená mapa. Milanko, Milane, prosím tě. Milanko. Ty seš trotl. Šimonku, ach, zhebni, prosím tě. Jsem strašně toxic člověk, to nenormálně. Proč to beru? No jasně. Běž, Milanko, utíkej, Milane. Nebo jestli jsi holka, nevím, jestli jsi kluk, a to je takový zajímavý, jako hrát s klukem. Čit, já ho chci prostě někomu předat. Ha, já jsem jí dala critical a já mám jenom normálního. Utíkej, Milanko, utíkej. Co ti nohy stačí? Milane. Utíkej. No, teďka tady zhebnu, takže on vyhraje. Dělej, já musím ještě... Dělej. Musím použít cokoliv, co tady bude. Proč mi nevyšlo to kouzlo? Vodka. Takže budeme hrát s vodkou. Dobře, vodka girl. Pojď, vodka girl, možná to bude v pohodě. Proč vždycky já bez tak, když se rozhodnu, že prostě to ukončím, tak prostě najednou, ty brďo... Já potřebuji někoho sestřelit, já potřebuji někoho nutně sestřelit. A bude to Gábina.
Já jsem měla sestřelit Čimona! Tak pojď. Já boj. To je můj boj. Chodíme spolu. Asi 5 minut. Ale je to můj člověk. A schcípni! Co to bylo za buk? Co to bylo za buk? Protože já ho chci... Já mu chci dát draka. Do prčice, jsi to použila dřív. Jsem mu chtěla dát draka. Sorry, sorry, vodko. Vodka to jede. Vodka je znalec. Vypadá to, že jako se hodně v té Alici vyzná. Protože to tato teda jede. Ne, já jsem takový debil. Dobře, máme štít, tak to bychom mohli nějak tak dát. I když ještě jedno kolo. To není poslední kolo. Já to chci zakončit vítězstvím. To prosím, že mě teďka někdo nesestřelí, to bych fakt nechtěla. Já mám další štít! Já mám další štít! To je hustý. No klidně mi to dej, ale nechej si to. Nemám zájem. Tak jo, vodko, jeď. Já ti tady nechám prostor, jo? Já jsem v tom úplnej noob, takže jeď. Musíš mít štít, kámo, jinak tady nepřežijem. Kde je ten noob? Jo, tam je za náma. Sorry, já tady musím... Promiň, já si držím ten štít pro... Ah, Gabing! A jo, on jde sám, protože Gabinka se odhlásila. Haha. Kámo. Ne, ne. Vodko, jeď. My to musíme vyhrát, kámo. Mě by zajímalo, že jestli třeba odjedete někomu fakt jako hodně daleko, jestli vás může taky ještě sestřelit, že třeba jste na druhém konci mapy, jestli vás může sestřelit nebo ne. Mě by to docela zajímalo. Ha, critical, si myslíš, co? Dělej, vodko, to dáme. Už je to jasný. Good game. Ty, on ještě nedojel. Tak to byla dobrá hra. Myslím, že by to bylo...